Já jsem Kekel, tohle je můj sklep a dneska tu máme další čuro. Čuro. A neb čtení určené radostnému odpočinku je tu pro vás a doufám, že vás radostí naplňuje. Nicméně není to pouze radost, která utváří naše životy. Nedílnou součást tvoří i smutek, trápení a trýznivé soužení. A to především v životní etapě, kdy jsou naše srdéčka velice neklidná. No a tím nemyslím stařecký infarkt. Tím myslím období prvních lásek a prvních rozchodů. Jojo, lásky a rozchody. No a přesně tomuhletomu tématu se budeme věnovat i v dnešním příběhu s názvem Tyjátr nad solárkem. No a není náhodou, že já jsem tenhle příběh napsal v době, kdy jsem ještě sedával ve školních lavicích a inkou z kalamářů využíval spíše než na zápis probírané látky na sepisování takovýchto příběhů. Takže si vytáhněte kapesníčky, pokud potřebujete, seřiťte si kardiostimulátory a pojďme na to. Tyjátr nad solárkem. Byla tma, bylo ticho. Byla tma jako v pytli. A bylo ticho jako v pytli. Tak roztáhla žaluzie, vyndala si špunty z uší a koukala do slunné ulice plné hlučných tramvají, trolejbusů a automobilů s velkými klaxony. Otevřela okno, aby se nadýchla čerstvého vzduchu, protože v jejím bytě se držel podivný opar po včerejším alkoholovém sezení. Původně mělo přijít jen několik kamarádek, ale nějak z toho sešlo. A tak si udělala takový hezký večer sama pro sebe. Odborně se tomu říká face to niemand. Tak se dívala na ulici plnou roztodivných strojů, zvuků a pokroku. Tehdy bylo hlučné jaro. V baráku přes ulici bylo solárko. Ona se jmenovala Bára a solárko Exotic Club. Bylo to velice pokrokové solárko. Solární panely, myslím tím takové ty opalovací trubičky, nebyly uvnitř těch klasických penálů, jak bývalo běžné, ale byly rozmístěny všude. Úplně všude. Na podlaze, na stěnách i na stropě. Uvnitř místnosti byli lidé nazí. Všude. Úplně všude. Myslím, jakože byli nazí všude. Ne, že byli ti nazí všude. Třeba v pravém rohu u odpadkového koše nikdo nebyl. Teda krom toho odpadkového koše, ten tam byl. Ale nejsem si jist, zda se dá o odpadkovém koši říct, že je nahý. Ale to není důležité. Solárko vůbec není důležité pro tento příběh, který jsem se vám dneska rozhodl vyprávět. V tomto příběhu je důležitá tma. Tma v duši jednoho mladého hocha, co stál na střeše domu naproti Bářině oknu. Stál tam a něco křičel. Byl to velmi bolestný křik. Taky brečel. Bára to neviděla, ale určitě se mu po tváři valily veliké slzy. A když takhle tečou člověku po tváři veliké slzy, veliké nudle se rozhodně nenechají zahambit. Tak tam stál, křičel, slzel a nudlel. Bylo strašné poslouchat jeho hlas plný bolesti, zklamání, zoufalství a Bůh ví čeho všeho ještě. Málo kdo by to vydržel a ani Bára nepatřila mezi ta ostrá děvčata plných tvarů a hustého porostu na holeních. Ne, ne. Ona byla taková jemnější. Vzala tedy špunty a začala si je pracně ládovat zpět do uší. Šlo to stuha. No není divu, jen si sami zkuste narvat do ucha korkový špunt. Ani Bára sama nebyla schopná pochopit, jak se jí to v noci podařilo.
Nakonec se ale vše povedlo a Bára opět vyhlédla z okna. Mladík tam pořád stál, ale už to nebyl tak nepěkný pohled. Žádný křik neslyšela, slzy ani nudle nebyly vidět, jak jsme si již výše uvedli. Takže z toho všeho ošklivého zbyla postava, která otvírá pusu. Vlastně to Báru celkem rozesmálo. Připomnělo jí to staré německé grotesky. A sice všichni shodneme na tom, že to musela být pěkná podívaná. Ale co si budeme povídat, po chvíli to začne nudit. Už chtěla Bára odejít naklepávat kotlety, když se to začalo slibně vyvíjet. Na střeše se objevil komisař Kronolov. A s profesionální jistotou kráčel k mladíkovi. Evidentně se rozhodl, že mu vymluví jeho sebevražedné úmysly. Počkej, podívej se na mě, pravil diplomaticky Kronolov. Mladík přestal křičet, ale neotočil se a jen si pro sebe něco mumlal. Jak se jmenuješ? Pokračoval komisař. Mladík se nejistě otočil a řekl Schröder, Boris. Dobře, Borisi, na světě není nic, co by nešlo vyřešit. To není pravda. Ale je. Věř mi, co se stalo? Nemiluje mě. Ona mě nemiluje. Jistě, to je zlé. Všichni jsme si prožili nešťastnou lásku. Ale nakonec jsme se s tím vyrovnali. Ano, chvíli budeš mít v srdíčku prázdné místo. Ale nakonec se to spraví. Uvidíš. I vy? Ano, i já to uvidím. Ale ne, ptal jsem se, jestli jste i vy prožil nešťastnou lásku. Ano, ano. To bylo tenkrát na střední škole. Jmenovala se Kamila. Nedokázal jsem se s tím tehdy vyrovnat. A tak jsem stejně jako ty vylezl na střechu a chtěl jsem s tím vším skončit. Komisař na to šel chytře. Naštěstí mě tam ale objevil můj otec a vše mi vysvětlil. Vděčím mu za svůj život. Nestojí to za to. Podej mi ruku. Komisař Kronolov se přiblížil až k samému okraji střechy a natáhl ruku. Boris chvíli váhal, ale pak se jí chytil a plynule to celé přišlo v dojemné a emočně vypjaté obětí. Páreček se tiskl k sobě a oba byli šťastní. Komisař, že zachránil jeden život a Boris, že ho nezmařil. Pak se ale stalo něco, co by nikdo nečekal. Dokonce i Báře vyskočili špunty z uší. Ti dva na střeše se během svého vášnivého obětí pootočili o 180 stupňů a když pak chtěli vykročit vstříc lepším zítřkům, tak místo dále od okraje střechy šlápli do prázdna a ruku v ruce se zřítili přímo před solárko, tam, kde je ta spousta nahých lidí. A dříve než před solárko přijela černá 12-3, padla tma. A byla tma. Tak to vidíte, kam až ty vaše lásky můžou vést. Že bych byl moc rád, kdybyste si to vždycky pořádně rozmysleli, než se rozhodnete zamilovat. Tak pusu, čau.